Takže čau lidi, vítám vás u nového videa, je to druhý díl My Morning Routine. A jsem tu společně s Ajou, ta byla můj kameraman, a dneska jdeme jíst. A ještě se jdu učesat vlasy. Takže bude střih? Ne, nemusí být střih. A jinak díváme se na Gamosa videa, můžeme to už spustit. Tohle je nejlepší. A tohle je nejvtipnější, ten 10. díl. No, to se načítá. Sakra. Vidíte to? Vůbec? Jo, vidí. No, takhle jsem tu kameru nastavila úplně skvěle. A jo, blbě načítaný. A ty to střihneme dokud. Aha. Aha. Sakra. Reklama. Dobré. Dámy a pánové, natáčení pro videu jsme měli hrozné starosti a trápení. Všechno doufáme, že se vám bude líbit. Doufám, že jsi pan taky bolda. Ne, tati. Tati, tohle to vůbec nejde, to je fakt hrozný tohle, tati, ty jsi vážně hrozný. Víš co, tak se to vylop sám. Cože? Vylop si to sám. Ne, co, jo. Co? Ah! Ne, taky, ale tak. To jsem rozumím. Taky. Už to tak víš. Dámy.